Tak ahoj, vítám vás u prvního vlogu ze statku. Právě jsem měla skvělý nápad, že dám ovcím střed balíku, protože Kuba to přece nosí na rameni. Takže já to přece odnesu. A odnesla jsem to. A jsem úplně vyřízená. Tak, večerní rutina u zvířat vždycky patří Kubovi. Dneska je nádherný déšť, tak jsme vyrazili s ním, nevím, co tam bude vidět. Ta zima je vždycky náročná v tom, že vlastně tma je strašně brzo. A vždycky zvířata obstaráváme až za tmy, aby měli až do rána jídlo. Kuba a jeho reflexní prvky. A aby bylo všechno v pohodě, no. Letošní zima je prostě bahnitá, hnusná. Už zase prší, pořád prší. Prasátka se vždycky zavírají jako první, protože dávno už spějí. Kvídačku. Krásné ráno ze zasněženého dvorka. To je taková pohoda, když tady je ještě klídek. Eliška vidí tamhle balón. Takže to hlásí. A my jdeme pustit koťátka a pomazlit se s nima. Tak, já jsem poslala Elišku hlídat koťátka a jdu připravit jídlo slepicím a prasatům. Tady má Kvído biotin, ten je na kopyta. A tady máme zásobárnu jídla. Tady máme ovoce, zeleninu, nějaký dýně, řepy, jablíčka. Elda už tam haleká. Je téměř nemožný vám tady v jednom točit, co se tady děje, protože potřebuji obě dvě ruce. A nejsem schopná to u toho ještě točit, takže vůbec nevím, jak tohle to budeme dělat, co jsem se zase na sebe ušila za bič. A teď jdu dát slepicím a pustit slepice. Zkusím to udělat tak, že dám kameru na plot, jestli se něco natočí. Tak uvidíme, jak to dopadne. Takže je krátce po 12. Pošta mi probudila Elišku a my si jdeme naobědvat. Agi tady čeká, jestli náhodou něco nedostane. A my máme lilek na černo. Tak, Kuba už je doma, vzal si Eldu, protože v poledne moc nespala, tak jsem toho moc nestihla. A já jdu podestlat ovcím a kozám do domku. A je tady Pufík. Už probíhá kontrola kvality slámy. Bertiku. Dá se to i jíst, jo? Tak je to prý dobrý. Hodně lidí se ptá, co děláme s vajíčkama. Tak a z vajíček je výborná svačina pro slepičky. Většinu vajíček jim dáváme zpátky. Když jich je doopravdy hodně, tak dáváme příbuzným, kteří ještě se stravují furt konvenčně. Tak. Dneska to jsou vajíčka, šrot a ledový salát. Puf a muf. Kvído má očividně radost ze sněhu. Agar taky.
Ahoj, je pátek, skoro poledne, měli jsme nějaký divoký ráno. Od včerejška nepřestalo sněžit, takže tady je všude absolutně bílo. Všichni z toho mají radost, kromě mě, protože já si představuju už to, jak poleví mráz a bude všude strašná spousta bahna. Je to normálně jak diagnóza. Včera jsme teda koupili boby a pojedeme s Eliškou odpoledne bobovat, respektive myslím si, že ji tady potahám po vesnici a bude z toho úplně vyřízená. Teďko spí, tak já jdu dát druhou várku se na ovcím, protože to ráno bylo fakt hrozný a moc jsem toho nestihla. Musím se tady koukat pod nohy, protože i když teda už 2 dny v kuse sněží, tak je pořád strašná spousta bahna. Je strašně bezva, když Elda spí takhle díl a já tady můžu chvilku strávit s nima. Mám fakt ráda. A snažím se to tak mít jako každý den, aby nejen jako ta péče tady byla, ale aby jsme se jí vždycky jako pomazlili i v rámci nějaký mojí terapie, abych zůstala v klidu a aby se z toho nescvakla, viď? No jo, teď nechce teďko, nechce seno. Jo, pak takhle je to ráj. A jde Kvídoslav. No jo, pojď. Co? Pojď ty. Ty je moje zásuvko. Krásné dobré ráno. Je sobota, my jdeme s Elinkou ještě pomazat zvířátka a pak jedeme do města slepičkám pro krmení. A pro dobrovolníky budeme dneska uklízet slepičí výběh a jejich domečky a taky budeme fotit nový merch. Eliška nesouhlasí, ale bude to tak. Čau Kvído, ahoj, no honem poběž. Tak je neděle, 9:30 večer, já jsem právě dostříhala tohleto video. Doufám, že se vám líbilo a díky, že jste to shlídli a doufám, že se uvidíme zase příští pondělí. Tak ahoj.